Усмейся. Усмейся. Ale ty naše krásný stíny, viď? Žádná vrázka. Startuju, Blanko. Jdem do toho, jo? Vajíčko. A jedem. Polené orané. A tím to nějak nefrčí. Dvacet 2000 orgazmů! Ty jsi jela v mých stopách, jo? Ty vole, ty jsi machr teda. Jedem ještě jedno kolo. Co? Uděláme ještě jednou, ne? Když už jsem si to projel, tak ať si to